Pojďte se mnou nahlédnout do našeho online kurzu. Ahoj, já jsem Verča a spolu se svými pejsky vás budu provázet tímto online kurzem. Existují dvě tréninkové metody, a to je shaping a luring. Shaping je tvarování chování a luring je takové to klasické navádění. Při výcviku psů používám obojí. Při učení přesných změn poloh je důležité hrát si s naváděním. Sledovat, jak pes reaguje na polohu vaší ruky. Dle toho reagujte vy a ruku dejte výš, níž, dál, pomaleji, rychleji, až najdete ten správný grif. Tajemství svižného a přesného provádění poloh je ve svalové paměti. Je třeba vykonat pohyby mnohokrát, než si je pejsek zautomatizuje, než si je tělo zapamatuje. Stejně prováděné pohyby jsou zároveň fitness cvičením, které pomáhají pejskovi se dobře nasvalit, což se hodí nejen v zimních měsících, kdy je méně možností aktivního vyžití venku. Dovednosti můžete využít třeba při společné domácí rozcvičce. Další cvik, který nás čeká, je vlezení do klece a naučení pejska, aby měl klec rád. Než k tomu přejdeme, tak si vlastně řekneme, proč vůbec by pejsek měl být v kleci? Než řeknu všechny ty důvody, tak bych vám chtěla říct jeden, že nikdy nevíte, kdy se váš pejsek dostane do situace, že onemocní a bude muset skončit hospitalizovaný na veterině. A na té veterině ho mají kde? V kleci. A pejsek, který zná pobyt v kleci, tuhle celou situaci zvládne tisíckrát lépe, než pejsek, který bude v té kleci na té veterině poprvé. A tam už bude pozdě na to, abyste toho pejska na pobyt v kleci připravili. Super, okolo, okolo, super, krásně. Jo, paráda, to. Ano. Ano. Máme místo? Velko! No, hodná. Oso, jojte si, oso, super, oso. Jojte, ujdeš. Dobře. Gruty! Super! Tak, ještě koka. Ano.